Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to další video z FIFA 14 a my si zahrajeme zápas za Holandsko proti Mexiku. Zápas, který byl na mistrovství světa v Brazílii. Dresy necháme, nebudeme je měnit. A dáme si to na 4 minuty. A stejně si ještě nechám tu obtížnost profesionála, protože si myslím, že bychom to mohli zvládnout. Tak asi, jo. Protože prostě doufám, že teď už to bude lepší než předchozí zápasy, které jsme prohráli. Tak uvidíme. Snad jo. No, tohle nebylo zrovna moc povedený centr, zvlášť protože tam nikdo nebyl, ale to vůbec nevadí. Tak, jo. Tak, jdeme na to. Dal jsem to tuším teda na 4 minuty, myslím, jo, dal. Tak a hraju na profesionála. Minulé zápasy jsem prohrál, nebo dvouminutovej jsem vyhrál, ale jinak jsem všechno prohrál zatím. Ale teď už to snad dáme, protože chci vás přesvědčit, že nejsem taková lama, i když zatím vás přesvědčuju spíš o opaku. A to se mi moc nepovedlo. No to nevadí. Já trošku zvýším jas a hned jsem zpátky. Tak, jas byl zvýšen, snad teďka uvidíte trošku líp. Tak jo, mělo by to být lepší. A jdeme na to. Tak, 4 minuty není za stolik. Přece jenom těch 6 minut to už je vidět, ale zase to byste se možná trošičku nudili. Nevím. Nevím, tak. Teď, když to natáčím, tak už jsem vydal první díl. Tohle už je čtvrtý, myslím. Asi jo. A vlastně teď ani nemám co natáčet, protože jsem... No, prostě byl jsem trošku, nechci říct donucen, ale já no, nevím, jak bych to řekl, prostě jsem mi nechtěl, no přestal mi pracovat Google Play a YouTube a všechny věci propojené s Googlem, tak jsem zkoušel resetovat tablet do továrního zařízení a tím se vlastně smazaly všechny hry, všechno úplně a stejně se mi teď nejde připojit do Google vůbec, takže tam nemůžu být, nejsem tam vůbec přihlášený, ani prostě nejde to, nevím proč. Takže tak. A tím pádem jsem nemohl, mě se tím pádem, když jsem to všechno odstranil, resetovalo vlastně zařízení jakoby do továrního, což znamená, že se všechno odstranilo. Já jsem nebyl připojený ke Google Play a nemohl jsem si nic stáhnout, ale stál jsem si nějaký obchod, nevím, jak se to jmenuje, jestli Mobogenie nebo Mobogenia nebo tak něco. A přesto jsem si stáhl další aplikace. A mimochodem i tu FIFU, akorát je vlastně v té základní verzi, že ji teďka nemám rozšířenou, takže můžu hrát maximálně penalty, zápas týdne a ten Ultimate Team, kde si stavíte vlastní tým. A potom teda nemám GTAčko, nemám simíky a všechno toto nemám. Takže nevím, jak to budu dělat, jako ty hry si můžu stáhnout potom znova, jestli se to nějak potom fixne, jako jestli se to opraví a půjde se přihlásit, ale ty zálohy nemám, no, takže u simíku a u GTAčka bych to prostě musel nahrát znova, no, snad by to nebyl takový problém, ale v nejbližší době prostě video z toho nebude, no, takže tak jenom, to bych chtěl říct. A s FIFA jsem chtěl udělat třeba ten manager mod nebo nějaký turnaj, ale zatím to taky nevyjde. No. Takže tak, jenom tohle, abyste viděli na začátek. A už dost kecání. Tak, pojď. No tak, výborně. Super. No. Tak, pojď. A je to tam super, výborně. No jo, krása. No jo. Tak se na to podíváme ještě jednou. Tak, pojď. No jo. A je tam. No, teď. Výborně. Výborně, no. Tak to bylo pěkný. Tak, 35. minuta. A jdeme dál. Snad nám teďka nedají gola, aby nás ještě nepřehráli, jako v těch minulých zápasech. To by mě trošku naštvalo, no. Tak, pojď. Výborně.
No dobře, tohle se mi trošku nepovedlo, ale to nevadí. Tak. No. Ty ale dej mi ten míč, jako. Nevím, nemám z toho dobrý pocit, když si tady tak přihráváte. No. Ty krása, no. Ty už jsem se lekl. Tak ten byl skoro. No, tam byl úplně sám, no. No, ty kráso. Jako jsem měl štěstí možná teďka, no. Jako, nevím, já vždycky vidím, kam to prostě přihraje, ale jako tomu hráči to neřeknu, ať tam jde, že? Jako, ten si tady prostě běhá, skáče pro sebe a co no, jako. Jako já vím, že to ovládám já a že bych je tam měl možná nějak dovíst, ale to nevadí, jako je to určitě jejich chyba, prostě já za to nemůžu, jako co. To ne. Tak, za chvilku je konec prvního poločasu a je to tady. Tak, výborně. A ten jsme zvládli výborně. Střelili jsme dvakrát, z toho jednou na bránu a už to byl rovnou gól, což je hodně super, hodně dobrý. Máme dobrý statistiky, nebo ono je jako dobrý. Jako těch střel není moc, ale prostě jako jedna z celkových střel máme jednu střelu na bránu a z toho gól, což jsou dobré statistiky, ale trošku v menším měřítku, no, tak bych to řekl asi. Tak. Tak a pozor. Pozor, teďka brankář. Ten tolik neumí sprintovat, ale to nevadí, tak. No pozor, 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 pozor. Proč to bylo mimo? Ty, já už jsem myslel, že to je gól. To bylo mimo, jo? Cože? To proletělo tou brankou? Cože? Počkej, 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 děláš si srandu? Počkat, moment. Moment. Tady mu to vzali, jasně, střelil. A podle mě to bylo v brance, ne? Co? No, tady je to v brance. To mi neříkejte, že ne, to je v brance. Tady to proletí mentou sítí. Jako vážně. No, tak vidíte tady. Aha. Hej, ale dobrý, dobrý, v pohodě, já se nehádám, jako. No, to byl gól. A proletěl to u sítí. No, v pohodě, dobrý, já se hádat nebudu, jako, mě to nevadí, že ten gól není, jako, to mi zase nevadí. Já s brankářem už tolik radši nebudu riskovat, protože teď se mi to mohlo dost nevyplatit, ale jako v pohodě, no, tak teď mám zase pro změnu asi rozhodčí podplacený já, protože vidíte, že neuznali gól. Ne, nevím, no, jako, ale musíte uznat, že ten tam byl, jako, proletěl sítí. No, tak nevadí, jako to nebudem to řešit, prostě. Tak, jako mě nevadí, tohle mi nevadí, jako kdyby ho dal já a neuznali mi to, to by mě vadilo, ale teď mi to nevadí, takže tak. Tak, OK, tak jdeme hrát, nesmíš mě obírat o míč, ty zelenej zmetku jeden, omlouvám se za ten výraz. Tak, pojď, no, výborně, výborně, super. Tak, no, super, super. Center. No, dobrý, no. Tak to jesle, že se nestydíš. Tak, pojď. Ober ho, ten míč, vemu to. No, výborně. Tak, super. Super. Zatím se mi daří, no. Tak, hlavně doufám, že nevyrovnají, no. Tak, pojď. Výborně. No tak, ale a zkusím udělat nějakou kličku potom. Jako, já to opravdu neumím, řekl bych, že ztratím balón, ale pojď. Dobře, ztratil jsem tím balón. Já to neumím, prostě ty triky, to není nic pro mě. Já se pak soustředím na ty triky a vůbec si to nedávám a vždycky ztratím toho balón, což fakt není cílený u těch triků. Jo, a říkal jsem, že nebudeme riskovat, že? Tak. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem hrál za tu nejlehčí úroveň a to jsem dal s brankářem gól, no, ale to tady v té těžší úrovni nejde, bohužel. Jako to si nepřesolujete celý hřiště s brankářem a nedáte gól, no. Tak to jsem dával takhle ještě na PSPčku. To se jmenovalo ta hra
euro, teď ho nevím, jestli euro 2008, no, nějak tak se to jmenovalo, euro 2008, a tam jsem taky hrával, no, a vždycky přesoloval jsem branku, tam byli totiž i Češi, no, a tam zase nebyli jako, tam nebyli, jak bych to řekl, no, je, teď mi úplně vypadlo slovo, ale zkrátka byly tam jenom státy, no, ale byli tam i Češi. I když tady jsou taky Češi, myslím, ale no, asi jo. Ne. Tak. No, a je srovnáno, no. Nevadí, no. Tak to nevadí. Tak každopádně, abych to dořekl, tak to jsem hrál na PSPčku ještě, to už je taky hodně dávno docela. A potom jsem hrál FIFU 9 na PSPčku a ta byla výborná, proto ty kráso, no. Ty jo, tak teď jsem se lekl, že mi dá dalšího. No. Ale abych to dořekl s tou FIFou, tak ta FIFA 9, ta byla výborná na tom PSPčku, protože tam byla čeština kompletní, to bylo celý přiložený do češtiny, jo, jako docela i dobře. A takže tam byly různé takové ty zprávy od fanoušků a teď se tady se rozhodovali, co uděláte a tak. Ta byla dobře udělána. No. Mohli jste tam hrát i za český týmy a to nejen za státy, ale i za, a jak bych to teď řekl, za, no, já nemůžu najít správný slovo, ale že jste mohli hrát třeba, já nevím, za Slávy, za Spartu a tak, jo. Takže to bylo docela dobrý, no. To bylo fakt dobře udělaný. Říkám, kompletní v češtině. To jsou starý dobrý časy, no. Teď už nic, no. Teď jako pomalu tu nejsou ani Češi, že? No, tak to jsem trošku jenom zaspomínal. A jdeme hrát, už je, no, tak. Dobrý, no, já řeknu, jdeme hrát, a on mi skončí druhý poločas, no. Každopádně v tomhle poločase jsme dostali gól a bylo vyrovnáno, takže si dáme prodloužení a snad ho teďka neskazíme, snad vyhráme. Tak pojď. Pojď, no, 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 škoda, škoda, ty kráso. Tak na to se podívám ještě jednou. No. Ty kráso, břevno. Já? Tak to je škoda. Tak. No. To jestli mi zase dají. Ne, dobrý, tak jako jak budou střílet takhle, tak to je v pohodě. Tak, OK. Pojďme. No. Pojď. Ne. Co mi to bereš, ten míč, co? Dej mi ho. Dej mi ho. Ty, ale pozor, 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 jako. No, výborně. Výborně. Ale, no tak. Tak, přihrej. Výborně. A pojď. Pojď, dopředu. Dopředu, výborně. Výborně. Ne, škoda, škoda. Kdybych se otočil trošku víc dřív, tak nezaběhnu za tu čáru, no. Škoda, nevadí. Tak. Pojď, výborně. Další šance, no tak ne. I když možná. Ne, kam to běží zase, sakra. No, i když nevím, proč na něj řvu, když za něj hraju já, no, ale to nevadí, tak. Pojďme. Tak, dej mi ten míč, super, super. Výborně. Tak, co to bylo? No, i, no, tu jo, Ty krás, dobrý docela. Jako, teď je trošku tady tlačíme, a zatím nám to nic nenese, žádné ovoce. Tak. Když to je tady, můžeme celou dobu tlačit, pak jednou vyběhnou a bude to gól, jako no. Tak. No, tak uvidíme, jestli se rozhodne teď, nebo až potom v penaltách. No, uvidíme. Tak. No, pojďme. Pojďme, no tak. Vemu to? Nevadí, tak. No tak, vemu ten míč, no, pojď. Ale, tak. No, pojď.
Ježíš, co to bylo? On se... Je... Nějak přestal reagovat joystick a... Ach jo, tak to byla škoda. No. On tam byl sám totiž a přestal mi zrovna nějak reagovat joystick a nechtěl se hýbat. Každopádně už je to v pohodě. Ty krása, to bylo... To kdyby se povedlo, to by bylo, mohla být šance. No ale bohužel, bohužel. Každopádně teď máme ještě docela šanci, co? Možná, jestli to dobře nacentruje. No, to ne. Tak, nevadí. Tak, pojď. Ach jo. Ach jo. Tak, teď musíme dávat pozor tady na tohle. Výborně, výborně. A pojď. A pojď, jsi tam sám a dáš to. Pojď. Děláš si srandu? To si fakt děláš srandu. Toto. Je, tak to už mohl být gól. Ach jo, to mohl být teda, no. Tohle, tak. No pojď, teď tam jsi taky skoro sám. No tak pojď. Hej, ale tak... No teď jsem mohl dát, jako proč to pískáte, to jste mohli potom, ne? Tak škoda, no, tak... Nevadí, no, tak dáme penalty. Tohle asi necháme, to nebudeme nějak měnit, protože to zase jako ta hra si ví, co dělá, snad. Tak pojď. Tak, musíme to dát. Pojď. No, výborně, výborně, výborně. Tak, chytíme, co? Ne. Nevadí, tak, pojďme. Tak, pojď. No, výborně, výborně. Tak. No. Ne. Ne, ne, ne. Tak, jdeme na to. Pojď. Pojď. Jo, super, super. Výborně, výborně. Tak, pojď. No tak, chyť to, pojď. Ale musíme to chytit někdy taky. No. Tak, pojď. No, výborně, výborně. Super, super. Tak a teď to chyť. Ne. Ty kráso, to jsou nervy tohle, to jsou nervy. No. A sakra. Ty kráso, no, tak teď to nesmí dát. Jo, super. Ty jo, dobře, dobře. Ty kráso. Jo, výborně. Výborně, alespoň jsem to chytil, no. Teď musím znova, teď to musím chytit prostě. Jo, výborně, super, super, výborně. No, výborně, krása. Tak byly to nervy teda až do poslední střely. Protože teda jako fakt... Ty kráso, ale výborně, jako dali jsme to, no. Ty kráso. Já už jsem se lekl, jak jsme nedali tu pátou střelu. A naštěstí jsem to chytl. A teďka naštěstí taky, no. Takže super, takže jsme vyhráli. A podotýkám, že celý zápas jsme hráli na profesionála, takže to mě těší, že jsme to dali. Takže to je super, no. A já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete dát palec nahoru, nebo odběr, nebo můžete napsat nějaký komentář, a nebo můžete video sdílet. Z tohohle videa už to bude všechno. A já se budu těšit zase někdy příště. A ahoj, čau, čau.